Dnešního odpoledne je to pan Jaroslav Cihelka a pan Michal Štusák, zástupci společnosti Comsource společnosti s ručením omezeným. Druhým dostihem byla cena Comsource společnosti s ručením omezeným. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu, cena Alavis Rovinat čtvrté kategorie na 1600 metrů odstartován. Po startu jde do vedení podél bariéry Sindibad a vedle něj se ale posouvá dopředu Rabbit Haft. Na třetí pozici zahajuje dostih, nebo teď už po několika stech metrech je Amsio, čtvrtý Adjutant, na páté příčce pak následuje zvnějšku Vranka. Na šesté pozici je také vnějškem Morning Miracle, dále ve středu pole Usurijská Tygřice, předposlední Konde a pole uzavírá Sarapis, to znamená, že malá výtržnice zůstala na startu a do dostihu neodstartovala. Aktéři míří na konec protilehlé roviny a budou nabíhat Lahovický oblouk. Na čele dostihu je stále dvojice Rabbit Haft a Sindibad, na třetí pozici Odelku, za nimi pak Amsio, na čtvrté pozici následuje Adjutant, na páté příčce je tam na bariéře Usurijská Tygřice, vedle ní Vranka a Morning Miracle, zadní část pole tvoří spolu s nimi Konde a Sarapis. Koně jsou na konci Lahovického oblouku, budou točit do finiše stále ve vedení tandem na bariéře Sindibad a zvnějšku Rabbit Haft, který se teď zdá se posunul zhruba o délku vpřed, ale točil vnější stopou. Sindibad podél bariéry tedy opět vyrovnal a mezi Sindibadem a Rabbitem Haft Amsio, který akceleruje a 500 metrů před cílem se dostává do vedení. 400 do finiše, Amsio v čele, na druhé pozici na bariéře Sindibad, vedle něj Usurijská Tygřice, dále dobře Konde, za ním Adjutant a Morning Miracle. Posledních 300 metrů do cíle, Amsio stále ve vedení, na druhou pozici se ale tlačí Adjutant, za ním je tam třetí Usurijská Tygřice a vnějškem ještě Morning Miracle. Posledních 100 metrů do cíle, Amsio zdá se v tomto dostihu triumfuje, ostatní bojují o druhé místo. Amsio je první, Adjutant druhý, třetí Usurijská Tygřice, čtvrtý Morning Miracle a na pátém místě Konde. Viděli jsme dnešní třetí dostih, cenu Alavis, kterou zatím neoficiálně vyhrál kůň číslo 3, Amsio. Zástupce stáje Luka Hrubý Vedral s žákem Martinem Laubem v sedle. Amsio tedy odčinil ten nepovedený vstup do letošní sezóny, kdy 15. dubna skončil až 9. v dostihu na 1800 metrů.